Bardzo dobrá tercia z naší strany, ta pierša, co se týče gry 5 na 5 a potom napevno zle zagrané převody. To je všechno. Ta pierša tercia, uvažám z punktu celého tego meču, ta byla decidujúca, kdy vedle mojeho zdania Tychy měli, jak bylo 1-0, měli ještě situace, měli šance, nevykořistali. Ten meč se mohl ustavit jináče, dvořeně nekořistně dla nás. A druhá, třetí, poprostu celý čas hráme s tím, že jak přehráme, že poprostu končíme, tak samo bende i v nedělu dla jedného nebo druhého ze spolu. Přispěšili jsme kre, trošičku štěnšťat, tak samo bylo. A já se těším, že jsme vyrovnali stán a je to v jednom meču, kde se bende decidovat o všechno. Jeszcze zanim poproszę Państwa pytania, poprosiłbym trenera o komentarz do kwestii przedłużenia kontraktu trenera. Ja myślę, że to w ogóle nie ma co do nic wspólnego z tym meczem. Není ważny mój kontrakt, jest ważne, że w Krakowie, że klub wygrał, że kibice może wjechać do Tychów grać siódmy mecz. A na temat tam mojich spraw to możemy gadać po sezonie. Tak bych to ocenil a proszę nie pytać mnie już jo, na to. Dziękuję bardzo, proszę o Państwa pytanie zapisane. Do Pana Szejby. Nie zmartwiła Pana sytuacja taka, że po tej drugiej bramce jakby tak tracili energię z tych okoliści? No to je to, co já jsem gadal. Pierwsza tercia bardzo dobrze zagraná v hře 5 na 5. Potom nevím, Vlaček odpustili od té hry. Gadám, no potom i takový to zlé rozvázání v některých těch situacích na tom ledě. A następné ztráty kroužku. Ale z moje rozgrywanie dwa razy przewagi 5 na 3 to nerwy, czy co to, jakby pan to wytłumaczył, to na 2 minuty przewagi. Nie będę to komentował, no comment. Ja mam dwa pytania do obydwu panów trenerów, nie dotyczące konkretnie tej serii, tylko tak bardziej ogólnie naszego hokeja. Mamy kolejny sezon, Krakowia z Tychami 7 meczów w finale. Wszystkie pozostałe play-offy rozstrzygają się dużo większymi różnicami w półfinale, obydwaj panowie wygrali 4-0. Nie sądzicie, że panowie, że ta liga nam się bardzo rozwarstwiła, że tak naprawdę cała reszta walczy o prostytwo? Ja myślę, że można się potrzeba pozostawić, aby tych klubów nie było w tej ekstralize tyle, jo? Protože tam potem niektóre mecze są bezsensowne. A myslím, že by vystarčilo tylko 8 klubů, to napevno vystarčí. A potom i ty mače budou lepší, budou těžší dla všech, protože se všechny ty závodníci skoncentrují tylko do těch 8 klubů a nebudou rozdrucený po 12. To potom, jo, pak to koštuje to, že musíte brát obcokrajovce. A obcokrajovec, když sem přijde, tak by musel být vidočný. Jo. To je lepší, když budeme hrát tady jakoby v těch 8 klubech. Bude hrát více těch závodníků, budou mít těžší ty mače. A když už vedeme obce Královce, tak za vše musíme se nad tím pozastanovit, aby to bylo top, jo, co sem vezme. A ne, aby jsme měli obce Královci na třetí, čtvrté pionce, to ne. Já se zgádzám s tím, že Latve meče a těch Latvých mečí to je 30-40% v sezóně. Žádného závodníka do ničeho nepřigotuje. Ani kadroviče, ani nic. To jsou bezsensovné meče. A tak, jak kolega pověděl, jak jsou těžké meče, celý čas musím pracovat na 100%, trénovat, přigotovat se. A jeżeli ktoś wie, že 4 meče, 14 dní nebudu hrát hokej, že se přešli z gam, no to później też tak wygląda. Tak ma być podobno za 2 lata. Czy nie uważacie, że panowie, że powinna być wcześniej właśnie ta ekstraklasa z 8 drużyn złożona, bo to 2 lata czekać na to, to ja nie wiem. Ja jsem za od razu od następnej. Do nas to tak, od náš pohled na to není vyjonžující, není decidující. Když uvažám, že kto jiný než trenéři by měli, mají největší vědzi o hokeju, poprostu slyšet, tak vědomo, kto bude decidovat o tom, jaká bude liga, no to já napevno na to žádný vplyv nebudu mít. I drugie pytanie mam do obu panów trenerów dotyczące następnego meczu, a raczej tego, co będzie po nim.
Kiedy siódmy finał się skończy, będziemy znali mistrza Polski i na pewno ruszy dywagacja na temat tego, kto gdzie idzie. To, że mistrz Polski idzie do Ligi Mistrzów, to hokejowej Ligi Mistrzów, to już wiemy. Natomiast chciałem się zapytać, czy to, że wicemistrz pójdzie do Pucharu Kontynentalnego, to jest tylko nasz domysł, czy panowie macie to na 100% zadekretowane? Tam já nevím, ono se to všechno bude, co já vím, aspoň z mojej strany, jak vím, což takového z toho českého svězku hokeje, tak ta Liga mistrů, že by se měla obnížit, ta ilož těch družin z těch ostatních nebo z těch nastupných pánstv, že by tam měla být díka karta dla KHL dvou družin, ale jestli se rozpočne tak, jak bylo v zešlej sezóně už od počátku, kdy to bylo šerpňa, Tak nějak, jo, klub chtějí tam to zrobit jináče, v turnajově je zrobené a půžně od řešňa, ale za vše se zgadám s tím, že to je napevno dobrý pro tu družinu, která půjde. Jo. Tak, ale to, že polský klub jde do Ligy mistrů, to je napevno super, aby tak, viděli... To, že vicemistř do Pucharu... Ten vicemistř, já myslím, že my jsme toho hráli dva razy, Krakov, Slanov to hráli taky, já myslím, že to je napevno bardzo, bardzo velký plus tak pro ty družiny, které tam jedou. Jo, ok, musí vyhrát tu první kolejku, jo, a potom, když už jdou... Tak, ale já si ptám, či máme tou vědze, já myslím, že to tak, že to tak zůstane, já myslím, že to tak zůstane. Že bude ta Liga mistrů pro toho vítěze, pro toho mistra a napevno asi bude i ta Evropská liga. Jo. S tím já se zgadám a myslím, že tak bude. No já tak, co jsem slyšel z Čechách, tak myslím, že tak by mělo být. Ale tutaj máme ty fachovce na... No, nebudu se k tomu žádnou koment. Tam byste se měli pýtat jiných lidí, tak, ne nás. My jsme trenéři, nás se pýtejte o hokej, a ne o takové zprávy. Vlastně čujem, že panovi větě, o co? No my což víme, ale to... Ale my kráme každý, aby jsme vyhráli. A co z toho bendě, to už není naše zpráva. Tak, to už... Je zpráva těch lobbystů na guze. Tak, my se staráme, aby každý vyhrál, jeden nebo druhý trenér. No. Že co? Či máte, pánovi, jaké nespoďanky na nastupce spotkání? V každém finále ostatní meču je bude jakáž nespoďanka. Tak. To je jeden meč. Ale po meču bude dobrý nespoďanka. Niestety, taký je sport, že jeden se bude těšit a jeden ne, no, druhý ne. No. Dokud je krążek w grze, wszystko możliwe. Dzisiaj taką niespodzianką było ustawienie Pociechy w czwartym ataku typu. No, my tam máme jako problémy s nějakýma kontuziema a už nemáme žádný závodníky, který bychom vřítili do toho skladu, tak musíme kořistat těch našich obronců. Jo, obronci tam máme Filošti Devionťu, napasníků už máme Tilko Dešionťu, no, tak jsme gadali, že tam musíme kořistat těch obronců, protože ta série, vidíte, že se Bende hrala na 7 mačů a když ta družina bude hrát celých 7 mačů na tři piontky, tak to my tu družinu ugotujeme. No, dlatego za vše je lepší hrát na ty 4 piontky. A hrál Kozelský a teraz někdo? No, dlatego, že jsme tam vrzutili tego, hráli jsme tylko na 7 obránců, ale zase ten obovязek ho tam vrzutit byl. No, takže byl tam. Sice 10 sekund, ale byl. Nevím, já jsem negadal s tím ještě, ale myšle, že no, zatím ty charakter, že jak to nebude nic považného, to bude někrat.